Terezo, my se tu setkáváme na tiskové konferenci k letním shakespearovským slavnostem, kde si zahrajete v představení Hamlet. Jak si zkoušení vůbec užíváte? Já už to mám naskoušené rok, takže já si spíš budu muset vzpomenout po roce. Samozřejmě nás čekají na Slovensku oprašovačky, abych jenom upřesnila, protože je i česká verze Hamleta, tak já patřím do té slovenské verze Hamleta. Já jsem host na Slovensku, jediný český mluvící, jinak vlastně přivezeme spolu tedy s kolegy z bratislavských shakespearovských slavností, přivezeme teda slovenské vidění Hamleta, ovšem v režii českého režiséra Pavla Keka, takže jsme vlastně byli dva Češi podílející se na tom. Ostatní jsou fakt exkluzivní kolegové na Slovensku. Je to, myslím, velmi krásné představení. Je to velmi, jako, řekla bych, tak, jak má být udělaný Shakespeare a současně velmi, myslím, moderně a to opravdu jako fakt pěkné představení. Takže mám radost, my budeme oprašovat, protože to je rok, takže si musíme zase věci obnovit, připomenout, ale je to radost. Tak jsem potěšená, že se zrovna otvírá Purkrabství, když sem přijede. V jaké roli vás budeme moci vidět? Moc ženských rolí v Hamletovi není, je tam Ofélie a je tam matka královna, no tak si tipněte, takhle Ofélie už to asi nebude a musím říct, že s velkou radostí hraju Gertrudu, která to je velmi jako, tak je to postava matky, to obraz matky, to symbol matky, mateřství v konfrontaci se zločinem, v konfrontaci prostě s manipulací a do toho prostě láska vlastnímu synovi, to jsou velká témata, nadčasová stejně jako všechno u Shakespeara, takže pro mě radost to hrát. Co vám činilo při studování této postavy největší problém? V čem jste si třeba nesedla úplně s tou rolí? Ne, já jsem necítila jsem ji vůbec jako problematickou, to ne, já jsem jako to téma jsem tam cítila, ale hodně dlouho jsme diskutovali o tématu, který tam je víc mezi řádky, není explicitně vyjádřený ani od Shakespeara, nebo je tam možné více výkladů, do jaké míry ona jako ví vinu svého manžela, do jaké míry ji nechce vidět, nebo jako ji opravdu neví. A když se to dozvídá, jestli tedy, když nevěděla, co to s ní udělá, jestli věděla, jestli přizná, že to tajila, jestli to přizná sobě, to znamená, jakou má skutečnou myšlenku, jak skutečně se váží k tomu činu, který se tam stal a který se odhaluje, po kterém se jak detektivce jde, protože to je v podstatě napínavá detektivka, kde ten Hamlet teda pátrá mimo jiné, mimo další témata. Takže tohle jsme velmi dlouho hledali, nějaký výklad jsme si společně našli a fakt jsme to hledali dlouho, opravdu jsem se tím zabývala, jako, protože těch možností je fakt hodně. Takže máme nějakou verzi a na to se můžou přijít podívat. A co se týče toho kolektivu, ve kterém zkoušíte, jaká panuje atmosféra? Sedli jste si? My jsme si velmi sedli všichni, ano, já mám všechny kolegy velmi ráda, báječná, přívětivá atmosféra, tak já na Slovensku jezdím se svým mužem, který tady režíruje, jak se vám líbí, tedy letošní českou premiéru, takže my jsme se tak hezky prohodili, já jsem tady za Slovensko, on je tady za Čechy, což je docela roztomilý. Jo, tam všichni byli báječní, sedli jsme si. Vy se v současné době objevujete i v seriálu Jedna rodina, připravuje se další řada Stardance. Jak je to pro vás časově náročné s tady tím zkoušením? Tak my toho Hamleta máme naskoušeného, to pro mě náročné není, to já neskouším, to já v létě to pojedeme takzvaně oprášit, což je otázka třeba 4 dnů a to už mám léto, to mám prázdniny, s tím počítám, to náročné není. Ale tak samozřejmě bylo náročné, já jsem třeba zkoušela v Komorním kalichu představení za dveřmi kanceláří v lednu, v únoru, tak to náročné bylo, protože jsem točila takzvaně v plné palbě seriál Jedna rodina, to znamená, já nevím, 15 dnů měsíci, do toho každý den rozhlas a těch představení mám s Komorním kalichem třeba 20 za měsíc, takže to bylo opravdu intenzivní, když se to jako sečte všechno, ale to není každý měsíc, to byly ty 2 nebo těch 6 týdnů a pak se to zase trošku rozvolní. Takže naopak Hamlet přichází do období prázdninového velmi klidného a už ho umíme, už si jenom vzpomeneme, takže to je naopak velmi, velmi jako příjemná záležitost a Jednu rodinu pokračujeme, ale rozjíždí se tam i jiné linky, takže už nemám za stolik natáčecích dnů teď v létě, tak to velmi, velmi příjemné. Jako tu dřinu mám za sebou tenhle rok, teď už jenom si to užiju, toho Hamleta. Když byste měla porovnat to seriálové natáčení a působení na té divadelní scéně, baví vás něco z toho více? Tak já bych nedělala něco, co by mě nebavilo v žádném případě, ani žánrově, ani bych nešla do projektu, který by mě nebavil, krom všeho jiného, že bych to odnesla já, tak krom toho by to strašně nebavilo ty diváky. Já myslím, že zrovna jako u téhle profese se do něčeho nutit je kontraproduktivní pro všechny strany. Takže to ne, já bych nepřijala bych seriál, kdyby mě nebavil a netěšil a nešla bych na jeviště, dokud dnes už ve svém věku bych nešla na jeviště, kdybych tam jít prostě nechtěla. Pak bych se takhle nemučila.
a neučila bych ty diváky teda. Ale je to každý tak jiná disciplína, tak strašně různorodá, že samozřejmě všichni herci vám odpovíme, že jsme šťastní, když nás to potká obojí, když se nám to může prolínat. Ale samozřejmě, že protože já jsem z historicky divadelní rodiny, teď mi se fakt těch asi 200 let zpátky všecko herci a to žádná televize nebyla, to se prostě kočovalo a hrálo se na pódiu, tak pro mě jako to divadlo je ten základ. Tam jako je to, ty výchozí kořeny já mám rozhodně zapuštěný velmi pevně v divadelních prknech, ale těší mě, když přijde něco pěkného z těch novodobých věcí, jako je televize, nebo dneska už možná i jiné platformy. A zmiňovali jsme Stardance, jak se těšíte na novou řadu? Tak ano, ta přijde až na podzim, takže to je zase už jiné období, to se nám zase už nemíchá s Hamletem a tak dále. A pro mě to je ještě daleko vlastně, protože ten Hamlet je pro mě blíž, protože to je léto a přede mnou jsou ty divadelní prázdniny a teda ta letní scéna obou divadel. A tam to mám vlastně až jako za rok pocitově, až v nové sezóně, takže těším se, ale to je až strašně daleko. Ještě to musí oni natrénovat, až pak to můžeme jít s Markem komentovat. Takže ještě nemáte žádného favorita. Ježiš, vůbec já ani nevím, kdo s kým bude tancovat, ještě ani oni to nevědí, to ještě nejsou ani dvojce, to je úplně, to je v budoucnosti, potom si teprve popovídám. A zmiňovala jste to léto, co nějaká dovolená je v plánu? Bude, určitě je v plánu, ale jenom se neptejte kam, já úplně nejsem zvyklá do médií šířit, kdy a kam odjíždíme, já myslím, že to není dobré dávat tip.